Premiéru v hlavních zprávách měla včera večer kolegyně Terezie Tománková. Jasně, řeknete si ostřílená matadorka, ale on je opravdu docela rozdíl dělat diskuzní pořad a zprávy. Z mnoha důvodů to tady teď nebudem řešit. Pojďte sem, já vám musím něco prozradit. Pojďte sem. Ona tu trému stejně měla. Hezký večer, vítáme diváky hlavních zpráv premiérově ve složení Petr a Terezie. Dobrý večer, děkujeme, že se díváte a prosím, držte nám palce. Vrátila jsem se po dlouhé době, nechtěla jsem to Petrovi pokazit, trošku jsem si musela osahat to schéma, to studio a vlastně nevím, já to hodnotit neumím, ať to zhodnotí Petr a potom diváci. Ono to dopadlo přesně tak, jak jsem čekal, ona prostě umí. To nemělo kam zahnout, prostě profesionálka každým colem a já jsem to moc dobře věděl. V podstatě to byla skoro nuda, jak to bylo dokonalý ze strany Terezie. On je moc hodný, děkuju Petře. Terezia, když si vzpomenete na ty první sekundy, tak byla ta nervozita hodně velká. Nevím, jestli hodně velká, ale byla tam nějaké napětí. Opravdu, já jsem to nechtěla pokazit, protože za hlavními zprávami stojí veliký tým lidí a moderátoři těch hlavních zpráv jsou ti poslední, kteří to mají divákům pouze zprostředkovat, takže ta zodpovědnost na mě jako nějakým způsobem dolehla. Při premiéře s Evou vlastně jsem byl pod velkým tlakem, abych jí to nepokazil, přece jenom ona zvyklá svalovat, šebrle, opálenej, tohleto. Terezie taky zvyklá na nějakou laťku, že jo? Tak pod tlakem jsem byl a dopadlo to skvěle. Terezie, ale jak vidím i tento rozhovor, Petr je takový vtipálek, tak zeptám se, pomáhá vám to možná i při těch přípravách, nebo opravdu je ta energie s ním vždycky taková jako hezká, milá, zábavná? Ano je a pomáhá, děkuju za to, Petře. Nenacvičili jste si nějaký takový ty jako zlomvazky? Vím, že herci to dělávají před představením, tak třeba něco takového proběhlo dneska? My vlastně před každou i politickou debatou, které jsme měli a už jsme jich měli hodně společně, tak si popřejeme a dneska po prvním studiu, které jsme zvládli, Terezie řekla tak jako potichu, děkuju. Říkám, za co? Prostě děkuju, jedeme dál. Takhle to bylo, stačí.